Čau, já vás zdravím. Je víkend, je krásný počasí a já se jedu podívat na jedno krásné místo. Tak se na to se mnou pojďte podívat. Tak, my jsme právě zaparkovali a čeká nás asi 2 kilometry kopeček směrem nahoru chůze, přímo k přehradě. Tak jdeme. Tak, teď jsem zhruba v polovině cesty a ten kopec je celkem brutální, takže teď mě čeká ještě výšlap nahoru, ale už tam skoro budu. Ale není to sranda. Wow, tak tohle je nádhera. Tak, my se právě nacházíme na přehradě Jezeří, která sídlí v přírodní rezervaci Jezerka mezi Chomutovem a Mostem. Je to opravdu moc hezký místo a nepotkáte jenom to, cestou nahoru je krásná zřícenina hradu Starý a na protější straně je taky Terezina vyhlídka a krásná skalní brána. Takže pokud byste chtěli tip na výlet, doporučuji se sem podívat.
Tak a kdybyste chtěli ještě jedno zajímavé místo, tak jsme taky kousek od zámku Jezeří. A kdybyste se vypravili po této cestě až nahoru, opravdu hodně nahoru do kopce, tak je tam potom krásný vysíláč a nad ním je obec Lesná, kde je krásný dětský hřiště v lese, nebo taková lesní školka a je tam taky rezervace. Takže doporučuji prostě, protože tady okolo toho je strašně moc. Co víc si přát? Hrad Ostrý, Jezeří, Přehrada, Skalní brána, Terezina vyhlídka, vysíláč, prostě wow. Akorát jediná věc, není tady voda. Což já jsem koukal doma na mapy a zjistil jsem, že googlovský mapy z roku 2020, které tam jsou, tak ty snímky jsou aktuální někdy z března a už v tom březnu je tady vidět, že tady ta voda není. Ale nicméně voda, ta přehrada už teďka neslouží vlastně ani jako zásobárna, ona je pouze jako zakonzervovaný zdroj, kdyby náhodou bylo potřeba. Ale říkám, ty přehrady jsou hezký místa, zrovna o týhle si myslím, že nikdo neví. A taky hezký sem vyrazit, protože tady zase nepotkáte lidi, což já upřednostňuji místa, kde se nesetkáte tolik s lidma. A my jdeme zase dál.